Pro mladé lidi je dneska digitální svět prostě všude. Smartfony, sociální sítě, hry jsou online prakticky neustále. Ale s tím lepším propojením se čím dál víc vynořuje jedna dost znepokojivá otázka. Jakou daň si to vlastně vybírá na jejich duševním zdraví? Je to takový paradox, že? V době, kdy jsme propojeni víc než kdy dřív, se zdá, že se spousta mladých cítí paradoxně ztraceněji. No a právě v tomhle našem rozboru se dnes podíváme na to, co nám o tomhle digitálním paradoxu říkají vědecká data a studie. Tak jo, pojďme se nejdřív podívat na ta základní čísla. Jak silná ta souvislost mezi časem u obrazovky a duševní pohodou vlastně je? Než se vrhneme na ta čísla, musíme si ujasnit jeden klíčový pojem. Výzkumníci totiž často mluví o problematickém používání chytrého telefonu, zkráceně PSU. A tady nejde jen o to, kolik hodin někdo kouká do displeje, ale spíš o takovéto nutkavé, nekontrolované používání, které už začíná narušovat běžný život. A jak moc je tenhle problém vlastně rozšířený? No, jedna obrovská analýza ukázala, že problematické používání telefonu se týká v průměru asi 23,3% mladých lidí. Zkuste si to představit, to je skoro každý čtvrtý člověk v téhle věkové skupině. To je obrovské číslo. A teď, co to znamená v praxi? Tento graf ukazuje ty konkrétní dopady. Problematické používání telefonu je spojené s víc než trojnásobnou pravděpodobností, že se objeví deprese nebo úzkost. A co riziko špatného spánku? Více než 2,5krát vyšší. To už nejsou jen nějaká čísla v tabulce, to jsou naprosto reálné hrozby pro duševní zdraví. Dobře, takže vidíme, že ta souvislost je silná, ale jak to celé funguje? Co to způsobuje? Jedním z úplně nejdůležitějších spojení, které vědci našli, je spánek. Představme si to jako takový dominový efekt. Studie naprosto jasně odhalily tenhle řetězec. Večerní koukání do obrazovek naruší spánek. No a nedostatek kvalitního spánku pak logicky vede ke zhoršení problémů s pozorností a chováním přes den. Je to prostě přímá kauzální linka. A tohle není jen nějaká teorie. Studie publikované v předních vědeckých časopisech, jako je třeba Sleep Medicine, tenhle nebezpečný trojúhelník obrazovky, spánek a chování jednoznačně potvrzují. Závěr je tedy jasný. Omezit večerní čas u obrazovky je jeden z nejdůležitějších preventivních kroků. U dospívajících s ADHDčka je tenhle dopad ještě citelnější. To noční používání médií u nich vytváří takový začarovaný kruh špatného spánku a zhoršujících se příznaků. A to jim samozřejmě pak strašně komplikuje fungování během dne. Jenže problémy se spánkem a pozorností jsou bohužel jen začátek. Dlouhodobé studie totiž odhalují ještě mnohem znepokojovější rizika, která se s časem můžou stupňovat. A tady se dostáváme k naprosto zásadnímu bodu. Výzkumy totiž čím dál víc ukazují, že samotný počet hodin nemusí být ten největší problém. Mnohem nebezpečnější je způsob, jakým technologie používáme. Když se z užitečného nástroje stane návyk. Právě tohle kompulzivní, závislostní chování představuje tu největší hrozbu. Tento citát, ten je z jedné obrovské studie publikované v časopise JAMA a mluví, myslím, za vše. Stupňující se závislostní používání bylo přímo spojeno se sebevraždennými myšlenkami a chováním. To je asi to nejvážnější varování, jaké můžeme dostat. Abychom to vyjádřili v číslech, dospívající, jejíž návykové používání sociálních médií v čase rostlo, čelili víc než dvojnásobně vyššímu riziku sebevražedného chování. To je prostě přímá a upřímně děsivá statistika. Ty dopady se ale neprojevují jen uvnitř, tedy jako pocity úzkosti nebo deprese. Výzkumy ukazují taky na viditelné změny v chování, konkrétně na problémy s agresivitou a udržením pozornosti. Zajímavé je, jak se s rozšířením internetového hraní podle metaanalýz posiloval i měřený vztah mezi závislostí na hraní a agresí u mladých lidí. Když se podíváme na ten časový vývoj, vidíme jasný a znepokojivý trend. A podobný příběh vidíme i u ADHDčka. Opakovaně se potvrzuje souvislost mezi časem u obrazovky a příznaky ADHDčka. A nejde přitom jen o to, co vidíme navenek, tedy tu nepozornost a hyperaktivitu. Důkazy ukazují i na změny přímo v neurobiologii mozku, hlavně v centrech odměn, která jsou neustále stimulovaná. Takže, když si to všechno shrneme, co je po přezkoumání všech těchto důkazů ten nejdůležitější závěr pro rodiče, učitele a koneckonců i pro samotné mladé?
A to nás přivádí k tomu úplně nejdůležitějšímu. Problémem není technologie jako taková. Stejně jako problémem není jídlo, ale přejídání. To naprosto klíčové je umět rozpoznat, kdy se z užitečného nástroje stává nebezpečný vzorec chování. Dobrá zpráva ale je, že nejsme bezmocní. Výzkum naštěstí nabízí i řešení. Ochranné faktory jsou vlastně docela jasné a srozumitelné. Aktivní dohled rodičů a stanovení limitů, podpora fyzické aktivity, která prokazatelně snižuje riziko deprese a hlavně dostatek času stráveného tváří v tvář s přáteli a rodinou. A tím se dostáváme k té finální výzvě, která se týká každého z nás. Cílem není vrátit se do doby kamenné, ale najít chytrou cestu vpřed. Jak můžeme využít to nejlepší z technologií, aniž bychom obětovali to úplně nejcennější – duševní zdraví a pohodu příští generace? To je otázka, na kterou musíme společně hledat odpověď.